masopustní odpoledne. Masopust byl odjak živa dobou jíření, jídla, pití, tancování. Tak doufám, že si ho užíváte, protože po něm bude následovat 40 kusů. Ale k tomu se dostaneme až na konci první poloviny a hlavně v druhé polovině našeho pořadu, kdy bude masopustní hrát v svatbě. No a teď bychom vám tu masopustní dobu chtěli zpestřit tancováním a hraním, zpíváním, protože co jiného dělat v té bláznivé masopustní době, než tancovat a hrát nějaké zajímavé vojenské písničky. No a to vám všechno, aby se vám to líbilo a přeje folklorní program. Potkal jsem panenku, neznal jsem ji.
jste ho slyšeli na tom CDčku, co vám hrálo, než to začalo. Sedm roků pominulo, děvče na trávu.
naši lásku, že já tě miluju zlatý obrázku. Jako paní mamka mi včera zkázala,
zpívali ty Blajda. To je písnička, která má akustickou konstantu, jo, to říkal pan Zimmermann. To je akustická konstanta, kterou lidový skladatel využil, když měl krátký text a dlouhou melodii. A teď vám zpíváme písničku, která má hned dvě akustické konstanty. První je jednoduchá, to je Nerakum Sakum, a druhá je rekordní 16-taktová. A zní, jestli si vzpomenu skválně. Nušu já, klínka já, klín a klín, navrzím, navrzá na mistra já na kutazu kazí. Kdo si to zapamatoval, určitě to zase já
který nařizuje 40 dní nejistý maso, nepít alkohol a vůbec se postí od všech světských krás a radostí. A to, co teď uvidíte, bude choreografie Aleny Skálové, kterou vytvořila pro svůj soubor Chorea Bohemika v 70. letech a nám bylo dovoleno tu choreografii rekonstruovat k nedožitým 70. narozeninám paní Skálové. A naše tanečníky tomu doprovodí hudba, nahrávka muziky Bohemiky pod vedením Jaroslava Krčka, kde role Masopusta a Půsta krásně stvárnili pánem Lovnický a Hlinomasky. Tak si to užijte, já si to pamatuji, teď bude to zápis. Já vůz pravím, že tu moc mám, vámi se ho strašit nedám.
Thank you.
Thank you.
Thank you.